Premiérové zabíjačkové hody uspořádal na Skvrňanech městský obvod Plzeň 3. Tradiční událost, která se uskutečnila ve vnitrobloku Karla Steinera, svou charakteristickou vůní oslovila obyvatele napříč sídlištěm. Masopust je o zábavě, o tom, aby se všichni pořádně najedli, napili, tak vám přeji dobrou chuť, abyste se bavili a pořádně se vyblbli a užili si to tady. A jelikož nám hodně fouká, tak je tady méně dětí, než jsem očekával. Já sám mám děti 4 a tak vím, že když vyrůstají ve městě, tak nemají moc příležitostí takovouhle krásnou zabíjačku vidět. Součástí bohatého programu bylo vystoupení kapely Schwake Band nebo komentovaná zabíjačka od řeznického mistra. Tak, tady máme plochý žebro, můžeme ho upéct, uvařit nebo vyudit. Stačí obyčejnou solí na 2 dny nasolit, na 3. A může to jít do udírny. A mám strašnou radost, že přinášíme tyto tradice právě do sídliště. Není to první tradice, vlastně takhle už máme vánoční stromky tady na sídlištích a jsem rád, že občany to baví, že se tady potkáváme. No a letos vlastně je to o té obrovské radosti, že konečně takovouto akci můžeme uspořádat. Ochutnal jsem zabíjačkovou polívku, byla moc výborná, o tom svědčí i zájem veřejnosti, kdy vidím, jak odnáší si tady i kyblíčky domů a všech specialit plné tašky, takže jsem moc rád a věřím tomu, že lidé si tu akci užívají. Chtěl bych pozvat na stejnou akci, kterou budeme pořádat přesně za měsíc 19. března na Borech ve vnitrobloku Šimerova, takže budu se těšit i tam. Celá akce navíc přispěla i socializační funkcí. Většina návštěvníků totiž přiznala, že jim kontakt s okolím v posledních měsících nesmírně chyběl. No já si myslím, že určitě je to důležitý, zvlášť v dnešní době, když lidi už zapomněli být spolu, aby se zase seznámili a mohli být spolu. No, tradice jsou důležitý a já si myslím, že je dobře, že něco takového na Škvrňanech máme. To jsme tady přesně potřebovali. Chybělo to tady, ty zabíjačky, no. No, líbí se mi tady, ochutnání je moc, sice velká fronta, ale co jsme měli chuť, jsme si dali. Polévku dobrou, tatratea ještě lepší, no a dobrá hudba byla, líbilo se. Z Plzně pro televizi ZAK, Josef Krebs.